faz? Aí pode girar, ó. Aí, pô, Malu. Luquinha, leva a ruca, Luquinha, né, Rony Ró? Leva a ruca, lá só, possui! Vinte, acho que tu vou, ó, falando do nosso tamanho. Pode, Pátio. Pode, Patrick, pode girar, pode. Pode girar, lá só. Jardo, blízký němu! Dělej ho! Romane, delší kličku! Jardo, otoč se! Jardo! Pravda noha.
Aleši, pojďte mi hrát, pojďte tam, pojď. Hej, hrou! Máme, červený, máme. Zambry, pojďte, pojď, musíme dostat mi jeden. Kubo, otoč se, přeberte si hráče, ještě jedna lejna. Sašo, pojď si. Odlajný Patrik, no, do náběhu. Pojď, ale to seš. Tak, to je ono, to seš, Paťo, musíš pro sebe, jo, pojď rád, pojď. Já vím, pojď rád. Ustavujte sám, Michale. Příčas má dva, jo, Fando. Má 9 a ještě tady je 4. Hej, má to, pojď, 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 Ale nespadni, protože tady blbě ten žebřík. Víš? Ale to tam pořádně zase. Jo. Kratá, já to nemůžu koukat. Pohyb, hoši, pohyb, tak. Zada! Na to celý hřiště. Luky! Tati! Wow. Pojď si to, ono dolů se leze blbě, víš? Jezdí ho. Tak se otoč hezky. Tak pojď. Držím tě.
Pojďte. Jo, můžeš se sednout tady. Honzíka! Mám si, Honzo! Kdo je za Mašlíkem? Dostáhněte se! Kdo to hraje dokola? Hezky! Tohle je dvojka. To je čulo. Tohle je taky šestka. Takže jsi opravdu spremovný. Já teď se na řeku.
Já to hlídám. Joši, to je! Já bych řešil Bartmana, tam běželi, pak se zastavil. Když si to uvědomil, tak se zastavil a už se zapojil do hry. Šefi. Pojď, Sašo, dopředu. Pojď dopředu. Jdu, Saško. Tak. Ještě toč. Tak. Zabojuj tam, nebezpečný. To byl faul, jasně. Jo, Raďo, máme to otevřený, ty vole. Honzo, jdi mu kolem zdi. Honzíku. Joj, trefto. Saško, trefto, to by bylo hezký. Toč to, vytrás, tak. Jo, to je to, co jsem chtěl.
Jsi nepříjemný. Ale gol. Radu! Odem! Hej, jdem už tam! Odem! Rada! Toč to, toč to, toč to! Pojď, Kubo, Kubo, pojď tam, pojď tam, pojď, dostaneš to tam, pojď! Kuba! Výborně! Víc, pojď, dobrý, dobrý! Naše víka, máš víku toto. Naše víka. Ještě. Pojď se dohraj! Sašo, otoč, Sašo! Pomoz si, pomoz si. Dobře, hraj, hraj. Škoda. Pojďte za něj někdo. Jo, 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 Míšo, pojď, jdeme. Jednu, potom hraj. Míšo, pojď, už rozehrávaj. Pojď, už rozehrávaj. Máš tam tři hráče u Ambryho. No. Jako ty goly nejdou vidět, kluci, z druhé půly. Máme sluníčko. No, to je v prdele. Ty vole, jsem se leze jak do kurníku, ty vole. No, no, se leze hůř. Mě to mě nepřijde. Tak já jdu. No, to víš, že jo. Jdeme do podař. Jo? Já se mám spadnout. Když jsi lezla nahoru. Je blbě, úplně, ale úplně hrozně. Tak mi jde, chceš vrpůl, dělí úplně to? Tady tohle dělám třeba komedii. Ale, on to nikdo nedá. Ne, to už je ne. Chceš okolo? Dej mi to.
bacha na hlavu. Náro, s páskou to začíná, nic nekopé. Jedině do pečka. A kdo se nám vytratil peze? Počkej, nekdo, nevrazí si žoby. A teď Ambryho můžeš dát na kraj klidně, ne? Tyhle, tam je hovno vidět, ale úplně. Hoši, kdy budete mít tu elektronickou, to také nejde, vole. Dvojka je zelená a sedmička červená sedmička. Tam si to ty tyho vstříhat. Já nebudu posunout v hospodě, vole, že já jsem ho vytřídal. Aha, to je ono, vole. Ne, hele, teď díky. Počkej, necháme to plnit. To máte za sebou. No, vyhoď ho, vole. Řekni mu, ať má víc síly na příští zápas, vole. To se nevrátí, vole. Aha, se nevrací. Pojďte, za balón! Věk, pojď rád, Libo, pojď! Kurva! A ty teď jsi jeden, ne? Jste čeráci, jo. Máme, ty vole, to je všechno na videu. Hm? Přijdáme! Nesmíš si to pustit. Míško, Míšo! Já už si bere to sportovně, to je dobrý. No zatím jo, vole. Ale počkej, v hospodě. Ani, teďka jak stojí Mára, tak proto ty ten Mickey Mouse, vidíš ty ruce? Je to není normální, ne? Tak je to také nedá nikdo, ne? No, říká Mickey Mouse. Míšo, dobrá práce. Jsi cigáro. Pozor tady! Pojď, tahej, tahej! Pojď, pojď, Trono, pojď! Pojď rychlej! Už to dej! Tam je to slunce, to je blbě vidět. Láďo, pojď dolů, tam, stojíš tam za hovno, vole, a pojď dolů, vole. S citem, no. A
sem. Ale pusti pak to video na YouTube. Jo, to uslyšíš. No, já to uslyšíš. Já to nekoukám. Ale táta na to kouká. Jo, tam vždycky říká 50. minuta. On to má zase. Kubo, přes stopera, jo? Pojď tam, kubo. Kdy nevyužil, Kuba tam furt nabíhá hezky. Pojď za balón. Pojď tam, až do kasy. Pusti. Nevadí, Jaro, pojď rád, pojď. A teď se pojď rádit. Já to vidím. Ale hele, já měl dvakrát bečku. Já měl dvakrát bečku. Ale hrál jsem se hrdým řitím. Ale děláš to sem, ne? Neděláš to pro bečko, vole. Děláš to sem, ne, tyhle lidi? No, tak. Nevadí, pojď hrát, pojď, pan, rodí to bylo, pojď. No, ale jsem se o ní bavil, že ještě to je brz, jako, to je ještě vůbec, to je hrší. To je jakoby... Ale říkal jsem, aby to do budoucna mít stopera, ne? Víš, jak máme 40 let, ale budoucna. Hoši, v mladším dorostu je jakýsi Kostolej. Figura krála. Výborný, výborný. Ne, ne, potruba ho nechce pouštět. No. To je, Hoši, to je jakoby základní kámen toho mladšího dorostu. Tam. Fakt. Jo, opravdu. Prosím? No. Jo, teď říká. Jak bitcoiny to budem těžit. Hraj. Jdu, Ráďo, jdu, Ráďo! Dobře, hraj se škol, pojď, hraj se škol, pojď. Ráďo, Míro, jak jsi na tom? Jdeš na brko. Kurva, pojď se šlo. Dej tělo. Pojď se. Sám, Ráďo. Pojď dále pomoct! Míšo, pravá ruka, no?
Koho? No tak to je jasný. To jo, ty jo. No, no, na čumendu, no. Ježi, tak ti dá gola, ne? Proč ne? Říkám, že jsem skvěl. Ale, ty jo. No dobře. Dneska hráli za dorosty, vole, oba mladší, starší, jaký, vole? Kdyby ti bylo 60, vole. Pojď druhá, Kuba, úplně volnej. Pojď dopředu, pojď dopředu. No, pak to dojedete, do prdele, antifotbal. A je Kubánec tam úplně sám na druhý. Ve spořících minulý týden, tam byli v 11, vole. No. No, to nebyl ten, no nebyl. Jenom Gregy. Nidom nic. Pojď, pojď! Tam není vidět vůbec nic, slivo. Na hovno, jak je to slunce, víš? To je... Posune! Ani na jinak. Já jsem
Víš, hladil jsem ho, hladil jsem ho samý chlup a dala jsem ho dolů. A ani chlup jsem měl. Drž, lampy, drž chvíli, drž! Na pátek od šestý. No, dobrý, ty? Pojď rád, pojď rád, pojď rád. Naber ho, naber ho. Hraš se s ním. A to čo to? Není? Jsi tam dělal čaj ještě? Když jsi čaj? A pičo ty vole! No. Blázni tady. No jistě. Thank you.